to už hodně, hodně dávno. No, to bylo září 2013, kdy jsem přišel do Plzně. Společně s Pospou. Jsem ještě neměl vlasy. No. Jak probíhala jednání s Viktorkou? Čím tě třeba Viktorka oslovila? Mě hrozně lákala Liga mistrů, takže ani jsem neváhal a chtěl jsem si zahrát Ligu mistrů a viděl jsem, že Viktorka je ve skupině. A takže jsem byl rád, že jsem využil možnosti jít do Plzně a když jsem podepsal smlouvu na jeden rok, tak z toho bylo trošku déle, ale nalituju toho a jsem rád, že jsem tady mohl být. Do Česka se vlastně vracel z německý Herty. Znal jsi někoho už třeba v kabině tady, když jsi přicházel? Tak to byla ohromná výhoda, že jsem znal 3/4 týmu, protože znal jsem je z reprezentací a z ligy. A pro mě to bylo, že jsem tady byl vlastně tak týden 14 dní a myslel jsem si, že jsem tady půl roku. No, tak to byl zápas s Bayernem. Zrovna vidím takový zákrok. To vypadá, že jsem se u toho zranil docela. To jsou vzpomínky krásné, zejména v domácím prostředí, kdy jsme prohráli o gól. Na Bayernu to bylo trošku složitější, když jsme tam dostali trošku víc gólů, ale jsem rád, že jsem si mohl opět zahrát proti Bayernu, protože s Hertou jsem hrál 4-0 na Bayernu a v doma 6-0, skoro 10-0, no, takže s Viktorkou to bylo 6-0, jestli se nepletu. Takže s Bayernem mám krásný skoro 16-0. Vedle Bayernu jsme hráli i CSKA Moskva s Manchesterem City. Jak vzpomínáš na tuto skupinovou fázi Ligy mistrů? Proti Manchester City to byl domácí zápas, kdy jsem nastoupil na posledních asi 20 minut. Takže to bylo za rozhodnutý už prakticky stavu 3-0. A CSKA byl potom vlastně rozhodující zápas doma, kdy jsme v 90. minutě nebo kolik 93. jsme rozhodli o tom, že budeme hrát Evropskou ligu, takže vlastně to byl velice důležitý zápas a postoupili jsme do jarní části Evropské ligy. Jsem to sledoval z lavičky, takže ono, ten pohled byl trošku jinačí, je lepší vždycky, když člověk hraje. Těch momentů tam mám i víc, jak třeba když jsem hrál na Šachtěru Doněc, tam jsem hrál snad levýho beka a tam ho zachránil Peťa Bulek, který tam vychytal neuvěřitelné zákroky a na ten zápas taky já vzpomínám a myslím si, že těch zápasů je víc a nejenom vlastně téhle fáze Ligy mistrů. Tak tohle bude asi Jihlava, poslední kolo, nebo nevím, jestli bylo poslední, ale rozhodující, když jsem dával góla, myslím si, že jsme vyhráli 2-1 a to jsem tehdy držel, to vypadám jak nějaký Turek. To jsme snad ještě s Johnnym Hollandou a jsme to drželi od února, takže dlouhých pár měsíců to bylo a ta vizáž nevypadá moc dobře, ale to k tomu patřilo, takže já jsem byl rád, že jsme do toho šli. Nebyl jsem sám, Johnny Hollanda to měl stejně, myslím, že Matuš Kozáček taky, takže dřevorubecká fotka. Když jsem vlastně prodlužoval potom s Viktorkou, tak můj sen byl potom vyhrát mistrovský titul. Zahrál jsem si Ligu mistrů. Takže pro mě to bylo něco neskutečného. I když měl jsem tam připsaný titul se Spartou, ale byl jsem vlastně jenom v podzimní části, nebyl jsem u těch oslav.
A tady jsem si to prožil od A do Z, takže ty pocity prvního titulu jsou nezapomenutelné. A potom nejenom na zápase, ale potom vlastně na městě, kdy tam bylo spoustu lidí. A nejenom já jsem si to strašně užíval. A tohle ve mně zůstane do konce života, protože vždycky takové ty první věci v tom člověku zůstávají nejdýl. Tak tohle je fotka z Westendorfu. Trošku pohodička. Tam se jezdíval každý rok v létě na soustředění. Já jsem to tam měl velice rád, protože už jsme věděli, kam jedeme, jaký je tam prostředí, fotbalový, hotel, jídlo, všechno. Takže věřím v to, že se tam jednou vrátím ne v roli hráče, ale v roli klienta a hosta, a že si tam užiju třeba pár dní dovolené. Ta fotka zároveň symbolizuje i to, že jsi byl takový pohodář, že jsi byl hodně často takový optimista. Užíval jsi prostě ty dny ve Viktorce, ty roky ve Viktorce? Užíval. Já jsem takový optimista a já mám rád srandu. Mám rád takovou tu zdravou energii a myslím si, že když jsem řešil svoje nějaké problémy nebo nebyl jsem ve své kůži, tak kluci to hned věděli, že se něco děje, takže už jsem to nebyl já, ale nechtěl jsem se to vždycky takhle připouštět, ale věděli, že se něco děje, protože vždycky jsem takovej veselý, usmívavý, jak já říkám, Ogar z Valašska. Tak pro mě tady tyhle dny, ty roky, dny, týdny, které jsem strávil ve Viktorce, byly krásné a užíval jsem si každého dne. Následuje hodně pěkná fotka. Co se ti jako první vybaví, když se na ní podíváš? Tohle je fotka, kterou jsem chtěl, aby vlastně ten pohár byl i mezi lidma, aby si na něj mohli sáhnout, protože ne každý si může sáhnout na mistrovský pohár a já jsem jim to chtěl taky umožnit a to jsou takové ty emoce, které jsem chtěl dát těm lidem a nechtěl jsem to nechávat v sobě, ale chtěl jsem to předat dál a věřím, že lidi byli spokojení a přece jenom ten fotbal děláme pro ty lidi a pro ty naše fanoušky a tady v Plzni jsou skvělí fanoušci a jsem rád, že tu radost jsme jim mohli dělat. Bylo vždycky znát, že ti fanoušci tím tady prostě žijou i třeba právě při těch titulových oslavách, kdy se sešlo plný náměstí republiky. Bylo, protože těch fanoušků tam na tom náměstí bylo opravdu mnoho a ten pocit tam stát na tom pódiu, svednout ten titul, ten pohár a zaspívat si ty písničky s těma lidma, prostě to jsou věci, které potom v těch lidech je i několik dní, možná týdnů. A jak jsem říkal, proto děláme ten fotbal, aby jsme ty lidi bavili a aby jsme jim dělali radost. Před tou sezónou jsme věděli, že Sparta Slavie dělá ohromné nákupy, protože vědělo se, že po titulu, nebo kdo získá první místo, tak má automaticky skupinu Ligy mistrů, takže to byl velký bonus. My jsme byli takový černí koni toho ročníku a i když nám moc nikdo nevěřil, tak nakonec jsme vyhráli my a já to beru tak, že jsme si to i tu skupinu Ligy mistrů zasloužili zrovna v tomhle roce, protože těch bodů do toho koeficientu jsme dělali nejvíc a myslím si, že to právem bylo tak, že jsme si to zahráli my. Jaký zážitek pro tebe bylo tohle? Tak tohle je zážitek, který je těžko popsatelný, protože hrát na Reálu
ještě proti takovým hvězdám, jako Real má, s kapitánskou páskou a podání ruky s Ramosem, takže je to sen a jsem rád, že ten sen se mi splnil. Když jsem prošel reprezentací, prošel jsem Hertha Berlín, tak ten zápas s tím Reálem byl asi nejvíc v té kariéře. Myslím si, že první jsme hráli, nebo když jsme hráli tam na Reálu, tak pár let zpátky jsem ani nevěděl, že tenhle sen se může někdy uskutečnit a hrát na tak krásném stadioně a proti takovým hvězdám prostě, a ještě s takovým výsledkem, kdy jsme bojovali o skvělý výsledek. Myslím si, že ten výsledek se nám podařil, i když pak jsme byli po zápase trošku zklamaní, že jsme tam mohli odevzdat trošku víc, při troši štěstí, ale jak jsem říkal, to jsou zážitky a tenhle zážitek si budu pamatovat do konce. A to jsem typický já, no. To je... Abych s těma fanouškama taky komunikoval, předával prostě tu energii a tak, jak ti fanoušci předávají nám, tak já zase chci předat jim a chci aby to mělo šťávu, aby to mělo grády a to jsou ty momenty, které jsem si taky hrozně užíval. Prostě vzít ten megafon a řvat tam těm fanouškům a ty hesla, co jsem tam křičel a oni odpovídali, tak skvělý. Megafon u děkovačky, mikrofon na pódiu při oslavách, ale taky si jeden zápas tady fandil přímo v kotli. Jaký to pro tebe bylo? Co tě k tomu tak táhlo? Byl to velice důležitý zápas. Když jsme ten zápas nezvládli, tak viděl jsem to z role diváka vlastně v kotli, z role fanouška, protože jsem ze začátku jsem fandil, ale pak mi to tak pohltilo, že jsem křičel celý zápas, druhý den jsem nemohl mluvit a ten pohled toho fotbalu z kotle byl úplně jiný než ze hřiště, z lavičky, z tribuny, z hlavní tribuny. Takže opět jsem rád, že jsem tohle zažil, protože my tyhle fanoušky potřebujeme od první do 95. minuty je slyšet, protože doma jsou 12. hráčem a bylo to skvělý, opravdu skvělý. Tohle je spíš tak emotivní pro mě, protože byl to zápas proti Boleslavi a Draba šel dolů, já jsem šel na hřiště, dal mi kapitánskou pásku a no, to jsou ty momenty, na které člověk není připravený. Najednou prostě v člověku se honí spousta věcí. Ví, že už pomalu bude končit tady a ty vzpomínky a vracení se do minulosti a říkám, pro mě hodně emotivní fotka. Viktoriáni, chtěl bych vám poděkovat za mé působení 7 lety necelý ve Viktorce. Děkuji vám za vaši podporu a doufám, že jsem vám dělal radost a snad se někdy brzy uvidíme.